jsem chtěla, jestli by si na začátek se ještě mohla trošku představit, říci, kde pracuješ, na jaký pozici a proč. Tak, já jsem Klára, ještě jednou, dělám tu v podstatě lektorku v Perfect Boardu, s tím, že teď dělám i head teachera, už pár měsíců, dá se říct, takže to je tady moje práce. Dobře, super. Tak já bych se chtěla zeptat, když jsi začala pracovat pro Perfect World, bylo něco, co tě od téhle práce odrazovalo? Takže možná mě něco odrazovalo, to se asi úplně říct to jako nedá. Snažila jsem se do toho jít od začátku tak jakoby s nadšením, dá se říct. Každopádně možná jediná věc, která mě tak napadá, bylo trošku kvůli škole, protože přece jenom na výšce to nebylo úplně jednoduchý, bylo to myslím můj druhý rok, možná dá se říct. Takže z hlediska časových možností jsem měla trošku problém, jsem si říkala, jestli to jako zvládnu jak školu, tak tady učit. A nakonec to každopádně zvládlo, takže jediná překážka byla překonána. Super. A proč jsi nakonec rozhodla pro Perfect World začít pracovat, i přesto, že tady byla nějaká ta překážka? Tak v podstatě mě to tady zajalo už od samotného počátku, s tím, že ten samotný počátek vlastně bylo už to, když jsem poprvé viděla ten inzerát, poprvé jsem si našla vlastně webové stránky, kde jsem si trošku zjistila, o co tady vlastně jde, že to tady přece jenom je o dost jinačí než v jiných jazykových školách, dá se říct. A takže od začátku mě to docela lákalo. Pak jsem přišla na pohovor, kde mě to v podstatě začalo lákat ještě víc, dá se říct, protože mi byly pokládány opravdu různé otázky, až vidět takový, že se opravdu zajímají o mě a nejenom o mě jakoby z hlediska lektora, ale o mě jakoby od člověka. Takže jsem byla fakt ráda, že nakonec mě sem vybrali a že jsem tady mohla začít pracovat. Super. Jaký to bylo na začátku, když jsi začala pracovat na pozici lektora? Bylo důležité něco zvládnout, nebo si rovnou vzala učebnice a mazala si do třídy? Tak určitě to na začátku nebylo úplně tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. V podstatě za začátku jsem musela absolvovat takový povinný trénink, který trval pár týdnů, dá se říct. A nebylo to určitě jako nic jednoduchého, určitě to člověk tak jako možná za začátku jako nečeká, ale je to určitě nutná podmínka, protože člověk se tam naučí opravdu jak kvalitně učit, naučí se takovou speciální metodologii, dá se říct, díky který v podstatě se snažíme tady vynikat a bez toho by určitě to v podstatě nešlo. Takže tak. Super. Když jsi začala učit a potom se postupem času z tebe určitě stávala lepší a lepší lektorka, tak kdy začala být taková ta fáze, kdy se cítila ve své práci opravdu dobře a čím si myslíš, že jsi vynikala? Tak, to je zajímavá otázka. Určitě si myslím, že to trvalo možná pár měsíců, možná i tak půl roku, než jsem si v tom začala být tak jako trošku jistější, než jsem se začala cítit tak jako líp. Samozřejmě od začátku jsem se k tomu snažila přistupovat nějak jako dobře, s nadšením, ale člověk si není úplně vším jistý, není si úplně jistý ani v podstatě tou metodologií, pomocí které se tady snaží učit, není si s tím úplně jako stopro jistý. Takže myslím, že tak po půl roce přišla taková ta první fáze, kdy se člověk začal být jistější. Na druhou stranu si myslím, že se snažím se zlepšovat neustále, až doteď dá se říct, takže nikdy asi nemůžu říct, že by to zlepšovat nějak jako přestalo, nebo že by začala být ta fáze, kdy odteď jsem jako dobrá a předtím jsem jako nebyla, nebo tak něco to úplně říct jako nedokážu asi. Super, děkuji. A co ti pomáhá se zlepšovat? Díky čemu jsi tady vlastně vyrostla v takovou lektorku, jakou seš teď? Tak určitě samotný ten počátek, ten trénink, bez toho by to, jak už jsem říkala, samozřejmě nešlo. S tím, že čas od času mi v tom v podstatě pomáhla určitě teda praxe, za prvé, ale za druhé určitě i následky, které čas od času byly, kdy jsem dostala takovou zpětnou vazbu od někoho, protože člověk přece jenom sám od sebe, když učí, tak jako na sebe moc nevidí, sám nedokáže moc sebe zhodnotit, tak to většinou jako bývá, takže je fajn dostat tu zpětnou vazbu od někoho jiného. Načež myslím si taky, že co mi tak jako úplně nejvíce asi pomohlo, bylo vlastně tak trošku paradoxně to, když jsem se stala head teacherem, protože v tu chvíli jsem se začala o dost víc uvědomovat některé věci, než bych se předtím úplně jako neuvědomovala a začala se na to možná trošku víc zaměřovat. O to víc jsem se snažila být jakoby sama lepší a všechno dělat opravdu tak, jak má být. Takže myslím si, že to mi popravdě řečeno pomohlo asi úplně nejvíc. Super. Řekni nám, co je účelem takové pozice head teachera. Proč tady v Perfect Worldu takovou pozici máme? Tak head teacher v podstatě slouží k tomu, že by měl zaručit, že ta výuka tady je opravdu kvalitní. Dá se říct, v podstatě head teacher je tu od toho, aby se o tu výuku, dá se říct, staral. S tím, že to obnáší v podstatě různé věci. Zaprvé, že chodí se občas čas od času dívat na hodiny, pozoruje ostatní učitele, jestli všechno dělají tak, jak mají, jestli je všechno v pořádku, jak jim to jde, jak na to reagují studenti a tak dále. A samozřejmě k tomu patří i různé tak trošku administrativní věci, jako různé vydávání certifikátů a tak dále, ale myslím si, že ty náslechy je jedna z takových těch nejdůležitějších asi součástí, protože to právě nejvíc směřuje k té kvalitě té výuky. Na druhou stranu teď mi napadá, že vlastně neméně důležitá věc je určitě to, že se teď snažíme
zaměřovat se i na vzdělávání učitelů, protože myslím asi, že každý se může zlepšovat, ať má jakoukoliv úroveň, furt se dokáže zlepšit, někdy člověk není asi úplně dokonalý, dá se říct, takže myslím si, že to určitě k té kvalitě výuky přispívá také. Mm-hmm, super, děkuju moc. A ještě se zeptám, tohle by mohla být taková jedna věc, kterou dělá Perfect World jinak, že má nějakého teachera a pracuje na pokroku svých učitelů i svých studentů a samozřejmě na tom, aby učitelé učili ještě lépe. Jsou ještě nějaké jiné věci, které podle tebe dělá Perfect World jinak a možná lépe než ostatní školy, anebo každopádně mají určitě svoji hodnotu? Tak já jsem opravdu řečeno, myslím, že tu těch věcí je asi jako docela nespočet, ani mě to jako možná všichni úplně nenapadnou. Myslím si, že to začíná tím samotným stylem té výuky v podstatě, co se týká té metodiky, ale nejenom toho, co se týká i vlastně takového osobního přístupu, co se snažíme mít vždycky k těm svým studentům. Dále to pokračuje i celkovou tou péčí o studenty. Snažíme se jim zasílat reporty o jejich pokroku, snažíme se fakt o ten pokrok jejich úplně upřímně a se srdcem, dá si říct. A kromě toho v podstatě učitelé tady mají různé takové, dá se říct, povinnosti, nebo jak to mám nazvat, ale v podstatě všechno toto slouží k tomu, aby se studenti cítili vlastně co nejlépe, takže snažíme se o ně opravdu asi co nejvíce starat. A popravdě si nemyslím, že to takhle je asi úplně u všech jazykovek, takže myslím si, že to je asi to hlavní, čím vynikáme. Samozřejmě, ale to i prostředí a tak dále, ale to jsme to bylo ještě docela dlouho asi. Takže tak. Super, děkuju moc. A já bych se úplně naposled zeptala, jakým lidem by si doporučila, aby tady v Perfect World studovali a naopak jakým učitelům nebo lidem, kteří by možná někdy chtěli učit, by si doporučila, aby tady učili? Tak co se týká studentů, tak já myslím, že Perfect World může být vhodný úplně pro každého. Jakmile se chcete zlepšit v cizím jazyku v podstatě, tak si myslím, že díky těm našim metodám byste toho měli opravdu dosáhnout, takže myslím, že asi pro každého, fakt nemám úplně nějakou specifikaci větší, jak to lépe specifikovat. Každopádně, co se týká učitelů, tak tam nějaká ta specifikace je asi trošku nutnější, myslím, protože nemyslím si, že tady může pracovat úplně každý, když to tak řeknu, ale myslím si, že takové základní vlastnosti toho člověka by určitě měly být to, aby byl takový nadšený, aby měl takový elán do života, a hlavně, aby ten jazyk samozřejmě také uměl. Takže tak. Super, děkuju moc za tvůj čas a krásný rozhovor. Měj se hezky. Taky děkuju.